tak to poputuje na Pargolf Klub Ostrava. Já myslím, že hráčku nemusím představovat, že je to stálice Morava Cupu. A trénuje v Šilhazovicích, 76 úderů celkem pro Teresku Šubertovou. Jo. Tak jo. Bronzový medailista už tady stojí a my se podíváme na toho stříbrného. Golf Club Austerlitz tady má taky jeden ze svých želízek v ohni, 75 úderů celkem. Na osmičce neustále chip iny. Uvidíme, co příště, jestli tam bude znovu chip in. A je to Marek Šmerda. Takže stříbrná medaile pro Marka Šmerdu. Ta sedačka, která je za tebou, tak si tam máš. Aha. Tak, Marek Šmerda, Tereska Šubertová. No a třetí, tak je samozřejmě ten nejlepší. Šampionem Morava Cup 2020 tady na Hukvaldech se stává vlastně a díky své srdcovce hráč, který je tady kvůli srdcové záležitosti, 67 úderů celkem. A myslím si, že je to krásný výsledek, celkem 13 pro Mikuláše Vojtěška. Miky, blahopřeju, vyhrál si voucher k holiči. Primáš jít do hola. Potom se přihláš o slevový kupon. Miky Vojtěšek, první místo, druhé místo Marek Šmerda, třetí místo Tereska Šubertová. To jsou tři nejlepší mladších žáků, my blahopřejeme, moc vám děkujeme. Jednak samozřejmě, že jste přijeli, že jste si doufáme užili to krásné počasí. No a budeme držet.